Jak jsme teď prohráli ten zápas. A v neděli určitě znovu. No to ne, v neděli vyhrajem. A zítra ranní trénink, hoši. Hej, kámo, to sami zase nechceš stávat. Ne, trenér bude mít keci, že jsem přišel pozdě. Já bydlím daleko, sakra, já za to nemůžu jít. Prosím tě, ty chodíš furt pozdě. A jo, jsi nepotentoval. Jdu tam smět nějaký trafný vtipy tamhle. Ne, přesně, stává. Ale a přijedeš zítra brzo? Já nevím, tak musíš ještě udělat cílení. Jasně. Tak jestli ji neuděláš ty, tak my jo. Tak určitě. Tak čau. Čus. Ahoj. Tak ty jenom to, že mi dotýrám. Nemám čas, musím na trénink. Ahoj. Čus. Tak co budeš dneska dělat? No na gymnastiku a teď. Já zase trénink znáš. No hej, kdy máš mi čas, kdy mám to dělat? Já nevím, dneska mi končí trénink, tak cool. 7. Až přejdu domů a už je pozdě. Víš, zítra odpolo, tak od 3. Tak jo, tak bych mohli být. Tak jo, třeba taky nemůžu. Menší výpomoc pro tebe. Jo? Jo. Víš, znám takového člověka, který ti dokáže pomoct. Tady máš jeho číslo a kdyby se nezdíval, proč mám u sebe, tak za dealování mám menší podíl. Mí se. Čus. No čau, a ty seš kámoš Tonyho? Jo? Ale prej mi říkal, že mi něco doporučíš. Jo? A kolik to bude stát? Dobře.
Tak čus. Ne, protože mám zápas a nešlo by to z toho programu, co mám, takže by to nešlo. To máš. Ne, prostě ne. Ne, prostě ne. Kašlu na tebe, čau. Ty hajzle. Tak aj konec. Thank you.
Ale já jsem tady pyšný, že jsi takový dobrý sportovec, ale škola by měla mít přednost. Posaď se tu. No tak ta poslední písemka nám padla úplně nejlíp, že? Pamatuj, prosím tě, povaď si dostal pětku. Zkusíme, jestli to nebude ústně lepší, jo? A vy ho prosím vás trošku podpořte, mám nějaký slabší období, evidentně. To mě nemalo mě, prosím tě, právě si OK, mi něco, máš to tady. Tak já vezím čus.